Lidé si často říkají, volbám nepůjdu, stejně můj hlas nic nezmění. Pojďme si společně ukázat, co takový jeden hlas dokáže. Vraťme se do roku 1998. V tomto roce byla volba prezidenta České republiky. Jako kandidát za vládní koalici se přihlásil Václav Havel. Proti němu kandidoval za KSČM Stanislav Fischer a za republikány Miroslav Sládek. V prvním kole neuspěl ani jeden z kandidátů. Zajímavé je, že před druhým kolem prezidentských voleb byl doktor Sládek odklizen do vězení na Pankráci za projev k česko-německé deklaraci. Ovšem tento projev doktor Sládek řekl již v roce 1997, tak proč to policie řešila až o rok později? Sládek byl na Pankráci 17 dní, v době, kdy bylo druhé kolo. Václav Havel měl 99 ze 197 hlasů ve sněmovně, což je pro zvolení do prezidentského úřadu minimum. I přesto, že měl pan Sládek na Pankráci právo volit, tak nikdo za ním nepřišel. Václav Havel byl zvolen přesně o jeden jediný hlas, jinak by se konalo třetí kolo, ve kterém by Havel již nekandidoval. Pan Sládek byl nakonec zproštěn obvinění. To byla taková krásná ukázka toho, jak právě jeden jediný hlas může změnit dění celé republiky. Pokud si každý občan řekne, že jeho hlas nemůže nic změnit, žádné změny se skutečně nedočkáme. Žádný občan by neměl přemýšlet nad tím, že jeho hlas nic neznamená, protože právě váš hlas rozhodne.